Dobrý den, u dobrých zpráv. Léto už se zase vrátilo, houby rostou, teda já třeba nenašel nic, ale Facebook už se plní úlovky, tak třeba máte nějaké tajné místečko i vy. Kus prázdniny ještě před námi a mnozí si ještě léto prodlužují dovolenou třeba v září, takže dobrých zpráv je vlastně dost. A pokud by vám přeci jen nějaké chyběly, tady je náš výběr z redakcí regionálních televizí. Padající hvězda slibuje splnit přání. A pokud máte přání opravdu hodně, je dobré pozorovat nebe, když padají takzvané perzeidy. V Beskydech to měli lidé i s odborným výkladem. Tak, já vás poprosím všechny, abyste teda, jakmile se budete pohybovat, co nejméně používali čelovky, abyste nesvítili, abyste nehlučili, nekouřili hnedka u mě, budu rád. Několik stovek lidí přišlo v sobotu na Prašivou v Beskydech, aby tam strávili několik nočních hodin společným pozorováním perzeid. Už v podvečer si mohli vyslechnout přednášku o světelném smogu. V přednášce jsem se věnoval právě aktivitám beskydské oblasti tmavé oblohy. Mluvil jsem o tom, jak je to o té popularizaci, co dělat, jak lépe svítit, jak zbytečně neosilňovat a co prostě dělat pro to, aby jsme se té noci více vážili. Zmínil jsem se také o těch horších případech. Mělo by to být ovšem o tom pozitivním, jak svítit lépe. Na louce mezi kostelem a horskou chatou si lidé našli místa k ležení a posetnění pozorovali oblohu. Tak já jsem teda přijel z Ostravy, nebo my všichni, a z Bašky. A budeme tady nocovat, těšíme se, že teda budou padat hvězdy, doufáme, že něco uvidíme a že se bude hezky usínat do toho. Přijeli jsme z Ropice a očekáváme od toho krásný zážitek v podobě padajících hvězd. A plnění přání. Budete tady také nocovat, nebo ještě v noci půjdete domů? Jsme vybavení, máme čelovky, půjdeme v noci domů. Budeš si něco přát, když bude padat hvězdička? Tlapková patrola a jedna rozče. My jsme tady z Dobratic, vlastně z Podkopce. Máme to tady od našeho domečku 4 kilometry a chodíme na tuhle akci už posledních 5-6 let. Vlastně Elinka, naše dcera, má 5 let, takže od jejího narození tady vlastně se snažíme chodit. Některé roky jsme vynechali, protože pršelo, ale jinak tady chodíme moc rádi. Už jsme asi propásli přednášku, protože tady bývá od 17 do 19 hodin pro přednáška, kterou jsme teda taky nestihli. A večer tady vždycky je pán z nějakého astrologického centra, nebo tam od Ostravy, myslím. Má tady dalekohled, nebo nějaký něco takového. Díváme se vlastně na oblohu tím dalekohledem a říká nám zajímavosti o vesmíru nebo o různých útvarech ve vesmíru, o planetách, o hvězdokupách. Začneme pozorováním noční oblohy. To bude probíhat tak, že ukážu souhvězdí běžným laserovým ukazovátkem, že udělám si takový přehled, třeba kde je polárka, ukážeme si mléčnou dráhu. No a potom později, až se pořádně setmí, tak velkým dalekohledem ukážeme nějaké objekty hlubokého vesmíru, třeba galaxie, hvězdokupy. Později nad ránem vyjde ještě i planeta Jupiter a samozřejmě průběhem celé noci budeme pozorovat ty perzeidy, čili jak nám prostě ty tělíska vesmírného kamení proletí atmosférou, udělají ten jev a všichni dělají je. Perzeidy nebo všeobecně všechny meteorické roje jsou vlastně zrnka ohonu komety. Představme si, že letí sluneční soustavou kometa a zanechává za sebou prachovou vlečku. Pokud my do té prachové vlečky vletíme, tak to jsou právě ty meteory, ten meteorický roj, kdy prostě to kosmické smítko udělá tu světelnou stopu při tom průletu. Říkám kosmické smítko, protože ta velikost toho tělesa, které nám způsobuje ten optický úkaz, ten velice jasný, po kterém všichni dělají je, tak ta velikost je velikostí písku. To, po čem jako lidi už jako fakt hodně koukají, že jako to bylo něco, tak to je třeba velikosti štěrku. Karlovarský hotel Thermal a jeho pověstný bazén známe minimálně z médií úplně všichni. O jeho příkré svahy se teď stará nový, zajímavý personál. Nepřístupné svahy u hotelu Thermal v Karlových Varech. Pokud budete mít štěstí, uvidíte něco, co tam ještě nedávno nebylo. Švýcarské horské kozy, jak se spokojeně pasou. Kozy valiserské, černokrké, je to docela vzácné plemeno, takže nebylo jednoduché
ho najít nebo získat. Nakonec jsme dvě kozy přivezli ze zoo v Chomutově a dvě ze soukromého chovu v Písku. Dvě jsou teda dospělé samice a dvě z toho zoo v Chomutově jsou kůzlata. Svahy u termálů jsou velmi nebezpečné na pohyb lidí, kteří se o ně starali. Navíc jsou nebezpečné z hlediska možného pádu člověka. Přišli jsme s řešením, že využijeme právě živé sekačky, kozy, a našli jsme právě tady to vzácné švýcarské plemeno, které je ochotné spásat i náletové dřeviny. Na rozdíl třeba od ovcí, které rády spásají trávu, tak tady ty kozy valisarské jsou ochotné právě sežrat i akát nebo javor, který se zde velmi intenzivně zmlazuje. Svým rychlým růstem ty svahy natolik poškozují, že jsme v uplynulých desetiletích museli opakovaně sanovat. Terén zvládají velice dobře, ba naopak právě tyhle ty kozy do toho terénu jsou i určený. Jo, je výhoda ta, že vlastně ani nemusíme štípat jim jako kopítka, protože vlastně si je tady obrušujou na těch skalách a spásají vlastně všechno to, co jim prostě chutná. Jsou vybíraví, ale přesto spasou všechno. I přesto kozy potřebují občas i něco jiného. Mají svůj koutek, kam jim chovatelé dávají různé pamlsky, aby se dokrmili. Mají rádi jako nějaký to zrno, nosíme jim teda jako mrkev, zeleninu, nějaké listy, lupeny, seno. Prostě co je k mlání, tak nějak jako i jako pro ty kozy vhodný, tak to vlastně jim dáváme. A jak vlastně lidé na kozy u termálu reagují? Až překvapivě dobře, protože minule jsem tady z pár takových jako to a jsou rádi, že to tady vidí, že to tak jako obživilo tady ten určitý kraj a zároveň i prostě jsou šťastní, chodí, natáčí si, povídají, dokonce jim i nosí suchý rohlíky. Už jsem se setkal s tím, že si to návštěvníci fotí jako kuriozitu, dokonce jeden z vystupujících během kulturního léta se vysloveně zeptal publika, nic jsem nepil, ale vidím dobře, vidím za sebou u termálu pobíhat kozy. My doufáme, že pokud se to osvědčí, pokud zvládnou spásat svahy a pokud budeme všechno zvládat i s údržbou, úklidem a podobně, že chov rozšíříme. Z Karlových Varů Miroslav Sedláček, televize ZAK. Uspořádat festival s mnoha hudebními hvězdami nemusí být jen doménou velkých měst. Důkazem jsou zahrádky na Českolipsku, kde mají vlastní akci plnou slavných jmen. Čtvrt století. Tak dlouho pořádá známý herec a zpěvák Martin France benefiční koncerty v zahrádkách na Českolipsku. Jubilejní ročník se uskutečnil před místním zámkem a opět přivítal velké hvězdy. Bára Pasuková už je na cestě. Ta v loni nebyla, že jo? Ale už je tady, už jsem jí věděl, tak zaplať pánbůh. A jsou tady vlastně všichni. Marcela Březinová, Honza Kříž, Petr Batěk, Ivan Čmok, Vanda Károly Konečná, Šárka Vaňková, Jitka Smutná herečka, takže fakt dorazili úplně všichni, mám z toho radost. Co na tom je tak zlého, avšak já. Těším se a zjistila jsem, že vlastně jsem se zúčastnila i několika předešlých ročníků, když vlastně se konaly ještě na Hradě Houska. Takže vlastně tady nejsem dneska poprvé. No a o to víc jsem radši, že to je jubilejní ročník, 25. Tak mě těší, že tady jsem a že jsem to stihla. Benefiční koncert opět pomohl dobré věci. Tentokrát výtěžek putoval za handicapovaným mužem z Liberecka. Letos pomáháme Ivanovi Drlíkovi, což je vozíčkář, který sedí v první řadě tam. On nás oslovil před dvěma lety před covidem, jestli bychom mu nepomohli, tak jsme se do toho prostě pustili po covidu a je to tady. Prostě doufám, že nám prší štěstí a hlavně tomu Ivanovi. Já si myslím, že asi jako každý můj kolega, kolegyně, lidi, kteří mají známé jméno a známý obličej, jsou zvyklí pomáhat a dávat spoustu honorářů ze svých vystoupení a představení na dobročinné účely. Díky hojné účasti a dobrovolným příspěvkům se letos podařilo vybrat téměř 100 000 korun, což je podle pořadatelů mimořádný úspěch. Velké díky tak patří všem, kteří dorazili. Martina Škrabálková, televize RTM+.
Na závěr vás tentokrát pozveme do Plzně. Koncem srpna tady tradičně ožívají ulice divadlem, výstavami, dílnami pro děti a hlavně hudbou všech žánrů. Do studia jsme si proto pozvali pořadatele a představíme nejzajímavější body programu. Dnes budeme mluvit o tom, co je tradiční letní záležitostí v Plzni, a to je festival Na ulici. Je tady jeho ředitel a jeho hlavní produkční Lukáš Krásný a Michal Ilich. Ahoj chlapi. Ahoj. Ahoj Jonáši. My budeme mluvit o festivalu Na ulici, který už je dostat desítky let. Máš to spočtený, jak dlouho už to trvá? Slavíme 30 letos. 30. To už je opravdu jako poctivý ročník. Bývá to stavěný na místních kapelách, na různých žánrech. Jak to bude vypadat letos? A bude to samý. My ten koncept, který jedeme už čtvrtým rokem, tak my jsme se chtěli vrátit vlastně k těm prvopočátkům, kdy z toho byla přehlídka amatérských kapel, toho, co se děje v Plzni. Tehdy to bylo žánrově omezený, bylo to o folkové country muzice, pak o jazzu, časem se přidali divadla, tak my jsme z toho udělali takový pelmel, protože folka country příznivců i kapel už tolik není, tak jsme to udělali úplně pro všechny, včetně big beatových kapel. Kromě muziky je i spousta doprovodného programu. Na co se můžeme těšit, na co máme přijít? No, jako každý rok bude každý den dětský program od 15 hodin v Proluce. Letos jsme nově přidali autorská čtení, které budou na náměstí v Beer Café Francis. Určitě budou opět taneční workshopy, takže určitě na co se těšit. Co se kapel týče, já jsem koukal, že to je opravdu jako velmi široký. Tam jsou pankáči, je tam nějaký hip-hop, je tam plzeňská filharmonie, je to opravdu snad úplně všechno. Jsou tam metalisti, jsou tam folkaři, je tam country. Ten Big Beat má spoustu odnoží, tak jsme se snažili postihnout co nejvíc toho. Asi musíme zmínit, že se bude hrát na náměstí tradičně, u branky, a pak jsou tam ještě další takový ty menší scény, ty si teď některý jmenoval. Bude určitě scéna v Proluce. Jako vždycky bude scéna u Zacha a vždy na konci dne od 10 večer se hraje v Andělu. Tam bude takový jako after party. Takový after party, velmi pěkná party každý rok. Začínáme 18. Říkáme to správně. Začínáme příští pátek 18. Od 18. do 26. to bude prostě každý den něco. Co jsou takový jako pecky highlighty, se moderně říká? To je takový klasický dotaz. My to nemáme postavené na jednotlivých jménech. Nám to neumožňuje ten rozsah toho festivalu, který je devítidenní, a rozpočet. Dneska ty kapely jsou pekelně drahý, takže co se týká takového bombonku nebo toho, co, no, čeho čekáme opravdu hodně, tak je Plzeňská filharmonie. To je taková tradiční věc, ty budou hrát v neděli. Ale pak máme takový jména Ivan Hlas, ETC, znovu hrajou, byť bez Ládi Mišíka, ale pořád je to ETC, Gaia Messiah a pak všechny ty plzeňské hvězdy, které tady máme od X-Coveru přes Semtex, ten musím zmínit. Ano, to nezapomeň zmínit, ano. To bych nerad. Znouzecnost, prostě to, co si vzpomeneš. Mm-hmm. Pokud se podíváme na ten doprovodný program, viděl jsem tam i nějaké výstavy a spoustu dalších věcí, takových těch klidnějších. Tak co tam budou ty zajímavosti a lákadla? V Proluce tak je veliká výstava Unie výtvarných umělců, která začíná oficiálně, bude zahájena právě stejně jako festival v pátek. Takže... Mm-hmm. A bude se potom něco měnit, přidávat, ubírat? Máme prostě každý den co pozorovat? Ta výstava je statická, jednotně nainstalovaná, takže tam se jako nic nepřidává, je poměrně velká, takže myslím si, že tam si každý najde. Já bych možná doplnil, že jsme domluveni se Zámečkem z Račic, tak budeme mít jejich výstavu velkých pláten. Oni to mají na ty ploty vysoký, takže by na náměstí nemuseli být ty hnusné modré plachty, ale že bychom tam měli obrazy a díla Zámečku. Ty plachty jsou 3,5x 2 metry, jsou to obrovský plachty a mají k dispozici asi 25, takže to je další věc. Dětský divadla, nevím, jestli jsi říkal. Dětský divadlo jsem říkal a neziskovky Na ulici. Opět máme několik neziskovek, které budeme prezentovat v neděli a v pondělí, takže 20. a 21. v Křížíkových sadech v Proluce. Mm-hmm. Neziskovky Na ulici, to zní trošku jako bezdomovecká záležitost. Co to znamená? Je to prostor, který jsme poskytli neziskovým organizacím, které podle nás dělají docela dost záslužné práce. A chtěli jsme, aby byli vidět na festivalu, aby... Jsou tam i takové, které pracují právě s bezdomovci, ale jsou tam i takové, které pomáhají s psy nebo charita plzeňská. Tak, takže... Já bych to mohl doplnil. Když se řekne neziskovka, tak je to dneska vlastně
Trošku sprostý slovo. Je to sprostý slovo a spousta z nás si nedokáže pod tím představit, co vlastně všechno se za tím skrývá. My všichni vnímáme, že jsou to nějaký paraziti, kteří čerpají spoustu peněz z dotací, ze státního rozpočtu. No, my všichni to tak nevnímáme. Někteří, co hodně píšou na internetu, tak vnímají, jo. Nechce se jim pracovat, takže radši čerpají ty dotace a takovýhle věci. Tak my chceme normálnímu občanovi, normálnímu Plzeňákovi ukázat, že prostě to dobro se dá páchat prostě různýma způsobama. Že jejich práce má smysl. Že jejich práce má smysl a že prostě není třeba se dívat na všechny skrz prsty. A je potřeba je představit, aby to lidi znali. Je to lepší. Festival na ulici, jak už zaznělo, 30 let tradice, 30 let, kdy chodíme zadarmo na spoustu kultury, muziky. Bude to i letos platit, že je všechno zadarmo? Platí to úplně bez zbytku, všechno zadarmo. Co na to říkají ty kapely? Chce se jim do toho, protože že jo, pak oni hrajou někde za peníze a lidi řeknou, hele, to asi počkám, až bude se festival na ulici a nebudu platit vstupný. Rozmazlujem trošku plzeňského diváka. Určitě ano, ale plzeňský divák je náročný v tomhletom. Druhá věc je, že ten náš koncept funguje hodně s amatérskýma kapelama, s těma, co začínají nebo co nemají ještě tolik posluchačů a tolik diváků, kteří by zaplnili klub. A i kapely, které jsou ostřílené, tak prostě už mají vyzkoušeno, že to, že odehrajou koncert v rámci festivalu na ulici, tak pro ně je spíš plus, že prostě je uvidí lidi, kteří by na placený koncert nepřišli, ale příště už přijdou. Je teď pro vás jednodušší přijít za kapelou a říct, hele, budeš hrát na ulici, anebo třeba naopak už právě jsou třeba vyhraný a přehraný? Ne, účinkující, kteří hrají u nás, tak chtějí hrát, chtějí se prezentovat, chtějí být spojován s touhletou akcí, protože to jsme ještě neříkali, ale vystoupí přes 100 kapel a chtějí být vidět. Má to nějaký komplikace, když třeba přijde déšť nebo nějaký takovýhle problémy, lidi si stěžují, že rambajs? No, my se snažíme, aby jsme do 10 hodin ten rambajs už nedělali, takže to je, máme docela dobré zkušenosti, myslím si, že na nás nebylo moc stížností. A teď už doufáme, že letos bude to takový jednodušší, když už přešly všechny covidy a kríze, tak doufáme, že letos budeme mít ročník, kdy to bude všechno pěkně a bude snad i lepší počasí než loni. Já vím, že pořád jako do toho trošku tlačím, tak se zeptám jinak, kromě toho, že půjdeš na Semtex, že když už je přehlídka, tak se přijdeš podívat. Jasně. Na co ty tak třeba se těšíš? Co je podle tebe prostě věc, kterou bychom neměli minout? No, protože jsem pořadatel a máme tam 100 kapel, nebo přes 100 kapel, tak já si vážím úplně všech, ale z těch jakoby zajímavostek nebo z takových těch věcí, tak určitě je to punkový odpoledne, který bude u Branky v neděli, který bude zakončovat znouzecnost. Hrajou naproti plzeňský filharmonii, protože předpokládáme, že návštěvníci, kteří mají rádi znouzy, tak se nebudou moc rozhodovat mezi tím, jestli jdou na znouzy nebo na filharmonii. No to třeba zrovna já bych měl problém, člověče. Já nevím, jestli bych šel radši tam nebo tam. V tom případě ti doporučuji v ulici Bedřicha Smetany si vem židli. Pobruzí po poradí. Jedním uchem sem, dvím uchem tam. Takže to je tak. Máme kapelu Gaia Messiah, to je takový jméno, který je poměrně známý. Je to holčičí kapela, která se dala před 2 rokama zase znova dohromady. Takže to je určitě věc, která za to stojí. Děda Mládek je legal band. Ty taky slaví nějaký velký výročí. Taky 30 asi, viď? 25. No, vím, že mají hodně, no. Je to hodně. Je to hodně, viď? Ale toho, co oni zažili a toho, co oni všechno vypili, tak by měli slavit 50, podle mě. Nebo porovnání s Olympikem, který slavil 60, že jo, tak ten Děda Mládek je spotřebovali určitě toho víc. To bez pochyby. Jako těch jmen je tam opravdu celá spousta. Vlaďka Bauerová bude hrát, máme jazz, co tady koukám. Vejtřaska bude, takže skáčku bude taky. To jsme, vidíš, to je snad jediný ještě hudební styl, který jsme nemenovali, takže opravdu bude úplně všechno, průřez kompletně. Ano. První den bude X-Cover, Lucie Revival. Konečně jsme se s nima domluvili taky s klukama, takže myslím si, že určitě za to stojí. Konec konců všechno lze najít na našich webových stránkách Festival na ulici CZ. A ještě bych pánu chtěl pozvat na Swing Melody, jako lidi, kteří mají rádi swing, tak na náměstí budou hrát Swing Melody, perfektní kapela. Bude toho spousta, začíná se 18. a končí 26. srpna. Kluci, děkuju za návštěvu, budu držet palce, ať vyjde počasí a hlavně, ať jsou lidi spokojení. Dík. Doufám, že se tam uvidíme naši. Věřím, že ano. Díky. S vámi se těším na viděnou, samozřejmě na festivalu na ulici, ale taky u dalších pořadů naší televize. Ať se vám daří.